Dovolte, abych vám představila rodiče vítaných občánků. Tak Jana Klinková, Jaroslav Mendík, dále pak Monika a František Nátovi, Zuzana Jašeková, Václav Honek, Ivana a kde poslední? Stenka Viktorinová a Petr mě namíchají. Takže prosím, předávám vám slovo. Vážení rodiče, jako v přírodě, tak i v životě člověka se naplňuje čas a dozrávají plody. Vám se splnil sen a byli jste obdarováni tím nejkrásnějším dárkem na světě. Narodil se vám děťátko pro radost vaší i pro radost nás všech. Jste teď bohatí a šťastní. Váš život získal nový smysl. Jste dnes naplnění láskou mateřského a otcovskou a tato láska bude vaše děťátko provázet celý život. Važte si každé chvíle prožité s dítětem. Vlíte si do paměti jeho první slůvka, první krůčky a odřená kolíka. Jeho první lásky, úspěchy či prohry. Nezapomínejte, že v této chvíli pozorují vás bystré, vnímavé oči, které budou napodobovat všechno, co u vás uvidí a co od vás uslyší. Kéž byste vždycky byli dobrým příkladem. Kéž byste vždycky sobě našli tu sílu, a to i ve chvílích svízelných a těžkých, jednat jemně, citlivě, uvážlivě. Buďte vašim dětem oporou, práci a učitelem. Vaší pomoci si budou vážit po celý život. Buďte schovývaví v jejím krizní doby dospívání a hledejte cesty, jak je zlít poučet. Cesta, po které povedete své děti, je dlouhá. Jsou na ní místa pro žádná štěstí, ale i místa úzkosti a bolesti. Čerpejte z těch smluv, abyste je snadněji mohli převést přes nezdarí a potíže. Už naši staří předkové měli jeden krásný zvyk. Vždycky, když se narodilo dítě, přišel jeho představený otce přivítat jako nového občánka a svůj projev končil slovy. Vyrůstej do síly, vyrůstej do krásy, vyrůstej k radosti nás všech. Dovolte mi, vážení rodiče, a přítomní, abych vám v tomto krásném zvyku pokračoval, jménem naší obce vám vyjádřil radost z narození vašeho dítěte. Jej přijímáte jako nového člena rodiny, my jej přijímáme jako našeho nového občánka. Vítám vaše dítě do života, vítám ho do naší obce a přeji vám i celé vaší rodině, aby dny příští byly prosunné a plné pohody. Přeji vám radost, štěstí a zdraví. Vašemu děťátku přeji ti nejbáječnější rodiče, krásné a šťastné dětství. Děkuji panu starostu a poprosila bych mateřskou spolupráci připravila do vás program.
broukásy, slunce ho líbá na řasy. Poslední malá slzička svítí se jako hvězdička. Co hezkého se zdá, že ze spánku se usmívá. Teď náš svůj lokusinku a hlaslo na svou maminku. Moje malé děťátko, otevři oči na krátko. Vítej, dnes je tvůj slavný den. Je krásnějšího než tvůj sen. Děťátko moje, nesmíš spát. Dobrý pozor musíš dát. Dnes svoje jméno slyšíš a s ním do života vystoupíš. Zasypala kolíky, neplače, Jeníčku. Za slzičkou, usměj se a slzička promění se v perličku. To je ručka z prstíčky, kolik jich máš na ručky? 1, 2, 3, 4, 5. A co vidím hned? To je ručka z prstíčky, kolik jich máš na ručky? 1, 2, 3, 4, 5. Nejradši bych všechny sněh. Nebuď
Slunce vyjde zlatem práčku, za vánoční kolíbačku, dáš mi zlatý oříšek.